Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa z herní série Satisfactory. Aktuálně 27. díl a doufám, že si ho užijete. Nezapomeňte hodnotit, komentovat. Čeká nás toho dneska hodně a enjoy. Co potřebuješ přinést? Tyčky, kabely, dráty, špulky. Co z toho mám vzít? Černé. Potřebuješ tak vedení. A tyčky zeber, volaky, já nemám. A tyček mám 400 a těch kabelů mám 500. Dobré, to bude stačit. A radši vezmu ještě nějaký ten plech. A tady drát. OK. A cementu moc nepotřebuju, tady nechám většinu. Protože jsem ho tam nechal dost. Tak. No, to je elektrické vedení se naštěstí tahá dost daleko, takže. Já vidíš, já se podívám, jestli na to mám dost věcí. No, na dvojkový, ne na jedničkový, jo, jedu. Mám ti vzít aj uhlí, to kapsy sebou, třeba stovečku. Na čo? Nevím. Tak tam máme. No, já už letím, tak doufám, že najdu cestu k tobě. Že já jsem stopař, ty vole, jak Vinetu po soudku ohnivé vody. Good point, koule. Ta tuba vypadá fakt jak s Futurami. Puf, a jsem tu. A oni si možná vzali, jakože s ty Futurami předlohu. Tak OK, valím za Avkem. Dogo. Jo, stejně to zdrhá přede mnou. Tak. Fuj. Ojojoj, to je tam velký zmetek, co nám je plivé. On už je tu. Dobre, tak elektrika k tomu je dotáhnutá. Vyleze z textury. To rozbehneme. A už to speeduju za tebou. Hell yeah. Tady někde byla ta síra, jo. Si nemůžu pomoct, ale vezmu ju sebou. Natrafíš na plošinku, doprava pojdeš, popri kraji, natrafíš na... 30 sír, nice. Jo, to tady už jo. Ale cesta zpátky je vždycky pain. Je to easy. Opa. Ne, tam potom dělám prostě velkou plošinu, kterou to přehrnu a bude... Takže ty věci stejně musíme brát po páse, že? Zpátky. Železná ruda, ale jo. Why not? Místo jsem si nechal zlikvidovat to šrpťákem, jde vždycky. Automatické vozíky chcou cestu, koule. A tam budou vlastně ty pásy, počkej, kde je? Tam je plošinka, nice. No, já jsem na ty plošinky šel moc dolů. Ona je tady víc. Já jsem to obcházel tam tím spodem. A mě joinknul velký pavouk. Autosave. Už se tam šprcnul. Počkej, to tady bylo někde ta plošina. A kde je? Tam je. Jo. Jistě to uhlí zrovna. Tady vidím drát. Píp. 184 metrů. Yes. Že tam něco roste, tyjo.
Tu krásu, kolik toho hudy tady je. Všecko pěkně, ale daleko. Jo. Počkej, tady jsou dvoje uhlí. Aha. Jsi měl říct, že chceš na dvě. Ačka, to nechci, tohle chci uhlí. Tak, je to normální nebo čisté? Toto je normální. Počkej, tady jsou tři? A fakt, jo? OK. A ty jsi to natáhl k tomu, co je nejvzdálnější. Co? Tady jsou tři uhly. Ložiska uhly. Já jsem našel, které mi tam ukázal na, jako nejbližší. Z toho, z toho směru. Jo tak, tak to zdal to nejvzdálenější. A jebať. A kromě jest, jo. A je, to je jedno, to natáhnu tady má. A, jak se říká, serbilíte sak na to, ukáž. To bude nějaká cesta, tak tomu udělám plošinovku. Tak. Tak, základy, šup. Jo, to máš dolů, kdyby se šlo, tak. Rampa, mekvák, jeden. Pojď si druhé. A teď dojdu na to, že mi dojde ty vole cement, ne? Zase vyjdu na budovy, ah. Fakt, že jo. A mě jebne. Pojď. No tam je na žvítach? Aha. Nie no. Fakt došel byla... Fakt došel cement, ty vole. Jebat. Poslední holuboj nic moc. Na zápletku. No jo, no, zklamal, zklamal. Hello there. Musí pro cement. Ne, dá mi to damage ta voda nebo ne? Žbloník? Tak, 404 betóny. Rychlej speed. Mňam. A, to je ono. Já viděl, proč tam toho tolik nechávám. No, vedeš to krásně, ale... Uhlí je tam. Pic. A já si tady udělám novou cestu. Nazdar. Čepera. Nádhera. Čepera brumbále. Tak co ty, bambane? Co to zase mastíš, ty vole? A, já měl za to, že už jsi dost starý na to, abys uměl číst.
Ne, neumím číst, já ty vole, počkej, tam. Jo, Satisfactory. No, no vidíš, že umíš číst. Šikovnej, dostanej z piškoty. To šutě, do kolika do půlnoci do jedné? Do půlnoci. Půlnoc jedna cca. Možná deal. Uvidíme, podle chuti. Protože tě budu potřebovat. OK. Tvoje inženýrské schopnosti. Já fix, no. Protože jsem si koupil už asi před 2 měsícima takovou tu Wi-Fi fundaci do kompu. A za boha to nemůžu spojit s Wi-Fi. Nebo takhle, už jsem to udělal i natvrdo, ale furt se mi to pojuje prostě od toho routeru. A nevím proč. Slabý signál, slabá anténa. Mám to vedle v pokoji. A co mi doporučovali, tak tamhle ten model je taky nejlepší z té řady. To je Lukáš. Tam vzadu je. Tyma, co to vytváříš? No, chce se mi to obcházet, tak jsem dělal novou cestičku Googlí. Kagul. Já nevím, kaviárový toasty. Ale držit má, nechci dolů. Bajdovej, co je tam to dolezač? To bude asi železo. Ty jsi mě copil, vampíre? Ne. Ty jsi takový nějaký úplně divný, vole. Že? To je tím, že jsem nic nepil. Tak, rampu hore. Další rampa hore. Hell yeah. Počkej. Tak tohle sem. Tam máš zase. Víc je milové, už drž. OK, no. Slyším, že tam máš zase zol. Já ji tady mám pořád a už mám srát. Ej, a jsme tu. Jdu dělat razantní kroky vůči tomu, ty vole. Já blbý, že tak je to postavený. Tyva, pozabím to, vole. Ale halby. Co? By mu pak proč chyběli. Proč mi se nebaví? To má fakt poslouchat ten jejich debilní řev. Celý den, vole, celý den řev, ty nejsi. Užívej si, učitelé jsou rádi, že nemají ve škole. No, teď právě já už jich mám plný trenky, jo. Stávají prachy za to, jsou doma, vole, a... Co to tady běhá? Mít tu mrcha jedna, A má akorát tak velký hovno. Ale Warbogu hezky znatáhl elektřinu, ale já to tam nevyužiju. Bo já tu fabriku budu mět tady. Hele, ty bambáne nemáš 7 days to die. Ne. 100% ne. Ta hra šla zrovna tak trošku mimo mě, no. Bohužel. A přitom je to střed toho, co tebe baví normálně. Je, no. Jsou tam zombíci, stavíš tam. Tam se staví? No. To je něco Forestem, Minecraftem a ale... Ten... Minecraft není nic pro mě, to jsem nehrál. Ne, doslova no. Minecraft. Ale to je prdele, to tady můžu zavřít.
Minecraft modovaný? Já vím, neznám. Ten by nebyl zlý. Hele. No. Já tu fabriku můžu hodit na to uhlí, i když jsem to zadělal tím. OK. Vlastně, natočím to. Dělený po... Tak mi vysvětli, proč to nehraje? Nevím, říkám, jsem se k tomu nedostal. Ale víš, jak to uděláme? Já jsem dostal totiž topovej nápad. Jaj. Čau. To prčic. Co jde? Já upad. Jsi něco postaral. Ne, já jsem upad. Joink, ale upad jsem dobře, houbičky. Zbluj se do klávesnice, do bitku. Doriť. Tyva, ten Death Stranding, kurva. Dívej se tady. 31 euro. Ta houbička tady. Počkej, oni už ho tak slevnili. Mhm. Jo, to je dogo, to nic, to zabíjet nebudu. A že to je nějaký pavok nebo něco. Počkej. Hele, uděláme to jinak. To je tohleto. No. Já ti dlužím nějaký penízky. No. Udělám jinak, nebudu posílat. Tím pro? Ha? Čo? Já to nechám na tobě. No já chci, ale... Já to tam běhnu. A nebo ti koupím ruku. No říkám, nechám to na tobě. Je to na tvým uvážení. Jak na mém, vole, abys mě pak upomínal. Ty tě, čuráku. Teď tě neupomínám po tolika měsících ani tady na to, vole. Počkej, to nedošáhne? Tady jsou zavřený banky, vole. Drát je příliš dlouhý, aha. Kam to, kam to došáhne? Z toho by se posral, tyjo. Ono to došáhne na tu platformu, ale ne až... Ale ne až na tu elektrárnu, na ten uhelný zmetek. Hej, tady jsi. Jsem se tady někde v okolí. Takže logistika. Hele, chceš tam pásy? Dva? Nebo ti stačí 19. Jeden? No to ještě někdo hraje? Warlock. Co? Chceš dva pásy, nebo ti stačí jeden tam dotáhnout? Asi... jeden? OK. Potom, a tak rozdělíme, však to není problém. To by se... Dotáhni? Pred tým koncom ho natáhni na novo. Nech sa dá tam rozpojiť. Tam sa rozpojí, keď tak. Hodí to textúru. A to vďa má, je to trošku slušné, aspoň. Na chvíľku odpojím všetky osobné stroje, nech rozbehneme len uhelnú a ten stroj. A říkám, já to byl má aspoň, je to trošičku slušně, že to nepůjde texturou. A něco ti chcíplo. Kobum. Má to větší odběr, než by malovat. No, no, co všecko znáte, taky napojil, že? Ne, odpojil jsem hlavně, ale napojil na uhelná a vzadu. A to trošku rozšířím. A jak on to může být? Jak kapacit za 35, co tu je? Máme na 60. To trošku nevyšlo, nevadí. Aha, já to dostavím pod to, no tak... To se nevím, že mi to občas jako nevyjde.
Jeden, další. A jako tu sevendajsku je škoda, že jsem nechytl v té akci, jak bylo. Pravda. To je za 50, ne? Není. To je zase silo, já jsem asi najel nějakou blbou stránku. Nějak ten. Jo, to mu říká. Ty tu dupeš. Tam kupuješ hry a on stáhne 50. Mhm. Tak, potrubí pás. Vychází tak nějak. Jak Walt. No, teď bych si vzpomněl. No. Dead Island. Plus minus. Tady to končí. Takže tam to hodíme vrchem už. Maybe. Už to svatelná podpěra. Já to udělám pro sichr tady vrchem. To by mělo vyjít tady. Do čeho to potřebuješ naládovat to uhlí až? Kam až to uhlí chceš dotáhnout? Že to ty uhelny. Co to je? Generátor uhelný, tak. Jo, sem to chceš. Já to sápil, počkej. Až potom napojím. Tak vyjde to, ne, já to totiž přehodím, ať to naleze spodem, tak to táhnu tady vrchem, víš? A to končí někde tu. Takže tady hodím štosovátko. Pěkně a z toho to půjde do toho. A tak. Víš, já to vytočím tady z tohohle. Ať se pod tím dá chodit nebo projet, ale... To auto je vysoký, že? Uh-huh. Prčic. Já to radši hodím na třetí patro až. Ať můžeme projet, kdyby tu jezdilo auto, tak ať to nezavazí přesto, víš. Okay. A já tady štosnu na tři patra. Satisfactory jsou auta. A tady máš auto, dopravní prostředek na suroviny, na převoz a tak. A je stavíš kompletně vlastně fabriku. Na ty planetě, víš. Dopravníma pásama. Sypeš, tak máš tam dopravníček. Myslím, že tahle výška by měla stačit, že pod tím projedeš autem. Ujdeme. Já jako můžu to maximálně zvednout celý, že to je fuk. Já jsem to nechal tam dole, zatím. A tady jenom jeden ten generátor, že? Uhelný. Jo. Aha, tam bude stačit. Vložte palivo, hele, sežere to tohle? Ne, uhlí. Kde máš to? Tady je. Čup. Dej pokoj. 30, tohle stačí. Kucky, no. Všichni to tady máme. Vložte palivo. Máš to zapojenou? Máš. Proč? To nechce žádnou kapacitu, ale... Vyrábí tam ten bazmek. Který? Tady po tom prostředku, tak to je fuk.
To uhlí, jestli jede, nejede. Jestli vyrábí. Je zelená, zelená je. Takže dobré, já jsem napil se. Vojen tam by to neutáhlo. Jakože je moc daleko. To jsem napojil, aby to tam ladovalo uhlí. Já jsem pustil prostě jen. Aho. Chápu. Tady je jedno, že auto neprojede, tady stejně s tím autem jezdit nebudem, nebo to přejedem. Ale, nějako stojíš a zavazíš a nejedeš. Na kraji. Nejsou to trojkový pásy, ale mělo by to stačit zatím. Typuju, že už ti to tam nejede, ta těžba. No, možná. Chci tam hodně nějaký uhlí. To bude dlouho frčet. A 11 uhlí, to tam jebnu ručo a startujem turbínu dole ve vodě. Já. Má to vodu, nemá to vodu? Tak to se tam musí dotlačit. A bez napájení. Tak to tam musíš napojit. Ale... Však turbína je napojená. Na elektřině. Tak to toho vložit uhlí. Dal jsem ho. A jen tam. No tam ne, však to je napojený na šťávu. Tady to píše 30 MW, kapacita spotřeba 0,1 MW. Tak já nevím, dobrou noc, koule. Ček, je to napojený, ne? Co? No, tak proč to najede? Jsi to vypl. Je. Au. Tady je trubka plná. Zastavená produkce jede. Proč to nejede? Co tomu chybí? Trubka je? Jo, 200 metrů krychlových. A to tu je. A konfigurujte vodní čerpadlo, však čerpadlo je. Je ve vodě, je natlakovaný, je plný. Okay. Hop. Tak, tak no. Se dotýkala vesnice, fakt za chvilku pobleju. A no to nevytlačí tak vysoko tu vodu? Nebo, kde je problém? Jako uhlí tam je, ale spotřeba 12,1 MW, kapacita 30. Ale ta voda nejde hore. No co tam? Lušno je. Páne, si to natlakuje. Tlačí vodu. Počkej, co spadlo? Biomasa. Elektřina. Do čeho to leze? Tu máš. Dávaj uhlí. Tu máš, vložte polivo. Jo, ono to nechce uhlí. Je z toho drbná. 60. Bez vody. Už pojde. Už.
Ne, nemohla vytlačit. Nemohla vytlačit, co jsi tam dal? Turbo. A já jsem říkal, že to nemůže vytlačit, no. A průtok, no, natlakovaný. A už to sviští, už to jede. 135 MW, nice. A je divný, že to nechce vzít uhlí. Turbo jsem tam napojil. No. Dobré, takže jednu biomasu můžu zrušit. Nemůžu? Co se mu nelíbí? Co jsi připojil? Jedna bude málo. No to si všímám. Když tak rozdalíme pas z uhly, počkej. V pohodě, já natáhnu vrchem další, jako... Pecák. No, zruš ty biomasy, nebo... Tam si ti to nevleze, co? Máš 30 drátov. Na... Kabelou teda. A 200 mi stačí, tady máš tohle. To mi stačí. Toto. Nechceš motory? Ne, ne. A trubky? A měď? A já. Tak jo, já to jdu rozdělit teda. Tohle posviští. Beton. To jen zvačit plošinku, ale nemám beton. Já mám 28, tě nepotěší, co? Tuto potřebujeme zvačit plošinku ještě 3. Už jdu. To jebnu sem. Tohle si klidně žer tady. Kaj si. Základy. Rovno, no. A tam bude stačit. A máš smůlu, stejně mi došel beton, takže... Když to uhneš? Já. Dozadu to víc hodně. A je to vedle sebe. Nehodím. Nemám tam plošinu. Máš? Nestalo ma to pustit. Dozadu. Takže ne. Ještě zkusit? Jako zkus to dál? Dobrou to má, ano, to je vončo, takhle. Plant. No, meter. To, a jo, kousek to máš víc vepředu, a tak to je asi jedno. Jebat. No. Co mi tady došlo, no. Jako, tady je vápenec, takže ve finále si můžem udělat, ale... No. To je třeba. Takže logistika, štosovatelný, takže vidím, že potřebuji ještě jeden. Aha, jeden. No, jsou v prdeli, bo mi došel cement. Joink. To jsou ta na plošina. Tak. Jeden, dva, tři. Kolik tam je? Raz, dva, tři, čtyři. Čtyři tam jsou, ok. Tak to prostě zvednu. Čtyři, tak.
už. Co ti došlo uhlí? Tak, chytrý rozdělovač. Stačí obyč. Tak. Jaj, no. To je. Takhle. Ty brdě, vytočí to nebo to nevytočí? A jo, vytočí. Dobrý. Tohle vytočí, super. Tím pádem... Počkej, ten nemám, tady je jeden. A šup. Lazí až prdel, metr. Aj, karamba. Ten pas, ak by si ho volete rozdělil, bylo by to good. Já už jsem ho rozdělil, teďka ho akorát natahuju. A zjistil jsem, že cca metr mi chybí. Tak. Jeden. Dva. Jeden. Nova. Jeden. Jep. A fabriku máš plnou, vidím. Už ti jede. Počkej, tak, tak. Šup. Ťap, ťap, ťap. Už ti tam sviští další pás. Ne. Nebudu si to dovolit, to prdele. Já bych potřeboval od tebe, jestli máš. Ty tvrzené pláty. Ještě nějaké. A jo. Dobrý, možná nebudu potřebovat, já jsem tady měl ještě pod tím jeden pás. Ten jsem teďka zlikvidoval, tak... Tam je to natažený, víš, takže to mi možná vyjde. Tady je tohle. A 23. Máš nějaké, když tak? Potřebuji 8 pás, 8 plátů. Tvrzených. Dvojkových? Hmm. Pusti to. Natáhneš dvojku, jo? Z vrchu. Z vrchu do mašiny, tak. Tím pádem jsme safe, protože projedeme autem. Doufám. To by teoreticky mělo být. To auto není zas tak vysoké. No a dvojkový pás by to měl stíhat snad utlačit.
135 MW. Utlačí to ta pumpa. Nebo to máš druhý, a jo, ty máš tam druhý. Ten jeden by to nedal, jo. Dobrou to má. A dobrou koule. Tak. Je to tam. To uhlí, plný tlak, to uhlí, žádná voda, není připojen. Tady? To druhý není připojené. Voda nejede. Či? No, voda netlačí. Ten druhý, sakra, já upad. Není voda v té druhé elektrárně, no. Tady je. Na tu trubku. Dívám se. Tady je plná. No, vítej. Jo. Jak to říct slušně, vítej ve vodě. Co se mi nelíbí. Ček. A jo, ty nemáš zapojenou na elektrice, teď tu fabriku, ty vole. Ty nemáš na elektrické síti tu druhou fabriku. A jo. No, mimo jiné, jako jo, ale... A to samé voda, ještě nechce táhnout vodu. Proč? Ale máš tam na tlačení. Ale... No to jo, ale... Já jsem hodil flush na celý potrubí, ale nic. 16,4 metrů krychlových, tam píše, ale netlačí to. Už se roztáčí, ale ne. Nevytlačí to. Netuším proč. A. Tady to je plný. A není to, že ti tam chybí nějaký ten spoj, jo? A bacha, co s tím? Převýšení. To nevytlačí přes to převýšení. A. Máš tam moc velký ohyb. Jako tady to převýšení je masakr. To je skoro na maximu. U té jedné. 9,5 metrů krychlových. OK. Posuneme. Místo 300 metrů krychlových. Nějakým stylem záhadným to vytlačí, jo, ale... No.
Já mám u sebe uhlí. Uf. Ty čekáš na co? A já... Tady máš se surové ropy, aby to kraftilo. Výstup a tekutina. A to jsou zvědavý, co to bude. Tady je co? To sa... Ne, tady je tohle. A. No. Ale jako ona, i té ropy jim to moc netlačí, upřímně řečeno. Jako tady to kolísá nějakých 23,2, takže to bude chtět si dotlakovat, že ten průtok je docela slabý. Aha, tady je to prázdné. Ono je to slabý, protože to vlastně stojí. Bez napájení. No, to bude sranda. Vápenec podhoubí křemený písek. Hell yeah. Tak, 10. Šup. Tak, motorovka. Tam je další ropné ložisko, aha. To je dost. Co mi dá toto, když podříznu? Co to je? Podhoupí vápené z listí křemený písek dřevo. Okej. Okay. Už jsem to spravil. Jo? Co to menší šikmina? Je šikmina fakt? Menší šikmina a dvě ty trubky natlačit. Okay, no. Pozdravím jednou čas seriálu a dneska mamička, že? Já by som išiel na cintorín za ní zvolal ke kvetiny, ne, za hroby. Že ale hlavne večer, že aby ma tam nikto nevidel. U nás na cintorín, ani živej duše tam nebolo, ty kokos. Tak mŕtvo na cintoríne som ešte živé to nevidel. Já říkal, že ani mrtváci tam nebyli, jo? Nech mě, já si jdu jenom pro houbičku, ale... A jeď. Ludra. Pozná mě nečom. Ty vole. Svině. Plivej tě po turbíť. Vyrábí. A, dobré.
Průtok 0-0 prd, ale... Ty suka, vole. Pojď na fight. Cože? Bylo to kolik chce? Tak, máš bestie. Zase se tady dožírat. Hop. A překážku mi dáváš do cesty. To zapojený trobek. Musí to nacvít. Tak jsem krížom krážom prostě. Trubka na trubke. Opor na trubka. To si vydal tu opor do trubku. Viděl, no. Tak jo, kdyby jsi je prohodil, tak se taky zestane, ale okej. Každopádně 210 MW, takže to vypadá, že už můžeme napojit ten zadek, ne? Aha, plný. To je všecko plný. Možná je to opravdu. Tu máš. Jak to? Jo, ty jsi to napojil taky? A je, tak já tuhle uvolním, no. Přepojím to na jiný sloup, ať je víc možností. Jak to vypadá, další vedení. To vypadlo, nebo čo? Ne, nevypadlo, jenom jsem to přepojil. Takže je možné, že tam chybí nějaký káblík. Nicméně, dámy a pánové, tady to každopádně aktuálně zapíchneme. Doufám, že se vám videjko líbilo. Nezapomeňte hodnotit, komentovat. Tady nás čeká na platformě ještě spousta práce, tedy máte se na co těšit. Samozřejmě už těžíme ropu, budeme vyrábět plasty v perské době a samozřejmě ještě chce to i benzín, tedy na viděnou u dalšího videa.